Hi guys. Hi. Сме тук. Трояти сум. Сме тук, добре. Але не... Ме на колото чуе, также ей. Але ще прето я нямам предел камошко, также... Йоп. Потом пойдеме наравно на колото же с Карина, лъбо. Йоп. Няма, кем пойдеме? Трас. Най-близо. Окей. Рече съм покладил си, нехаме къде бъде. Йо, ото потом. Потом там ще преди вела луди, также Шимо, наш някакъв Адноани, Анди, можна Адьо преди. Анди, Адьо, а някакъв три баби, также не вем. Также будеме... Десяти, не, почкай, че не вем. Девяти, камо. Не, не вем. Шиш. Това е богачик. Сме шугър бабки, а шугър дети, камо я. Йоп. Так се вам озваме, че кът будеме у Карин. Также, се бай. Бай. Hi guys, takže jsme tu s Karin. A dala jsem mají nádherný kostým. Tu má tu budu volit. Já taky to. Jo, taky to. Jo, máme taky to. No a teraz jdeme asi na tu. Jsi jdu za tak to. No. Jo, fuck, to čo bylo? Já nevím, to si bylo. Ok, ozveme se, když tam budeme, takže čau. Takže jsme tu a jdeme tam. Na Ibi jsme tam. Takže držte palce, vrátím, ozvem se, keď se vrátíme, takže čas, jdem bye. Takže guys, jsme vyšli z toho, bylo to úplně easyčko, takže... Úplně easy, ale teraz jdeme... Ale ty mi hučali do ucha, jak hovno. Jo. Ok, musíme ale počkat na... Ale musíme ještě počkat, lebo ještě ty... Ano. Kámo, to je neuka. Musíme počkat. Jo. Takže jdeme teraz na takovou věc, kde budeme prostě... Kde budeme prostě, ne? A budeme tam mít potom vždycky zpět, takže to bude až rok, takže se posadem. Takže... Ne, to se může natáčet tam? Pochybuji. Ne? Ok, tak já se vám ozvem, keď vyjdeme od těla, takže... To byla Nelka kam. To byla ona Nelka. On, ne, on ne. Aďo. A potom pojdeme na toto. Hej, Aďo. Ok, guys, vyslyšíme své věci a jdeme zase na Ibizu, lebo to je najviac dobré. To je good. Jo, takže jdeme zase sem. Takže... Já se vám ozvem, že keď budu s nami chalani a prostě tak, lebo stále toto obkecáme jako ne. Takže... Zase hey, hodinku dve. Podrž mi peněžky. Wow, peněž. Takže to tě bají. Čau. Bají. Furtě jste mu celá pízeť, jak úplná chuděra. Furtě jste mu celá jít von. Nešli jsem celá ani rád von. Byla škarda. A ještě byla aj... Kámo, jsme byli na tom kladivě a bylo to úplně hrozné, ale jak jsme pohodili, že... Ale zase jdeme na toto, na ten twister, jo. Ale teraz jdeme na... Jdeme draseně, jdeme draseně. Budeme unikat před horiacimi výbušnami a... Jo. A já se vám potom ozvím asi nějak večer, alebo keď budeme prostě něco zajímavější robit, takže... A mě se toto odjebalo. Vítě, bají. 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 Hey guys, takže prostě robíme něco zajímavější a máme tu nového vodíka. Máme takové spraje a sprekeme. Zkusila to robil. A ne, ty jsi silný, zkus Karin. Karin! Ještě, počkej. Mě se končí. Ne, já mám bílé pryč, je to nebylo, je to nebylo. Žiješ? Já mám bílé tričko, než? Na tvojí mobilu to je prostě šadě úplně. Co má, já mám bílé tričko? Šiii. Asi? Já mám mobil celý, kukaj, já mám celý mobil od toho, ty pičo. Ty máš, ale já těba nejsem. Kukaj, celý. Jsi zlý, nebo jsi tam nás vyjebal, ty kukaj. Jaké, co tam máš? Kokos. Sprej. Já se vypadám. Kokos. Okej, čau. Pozveme se, keď budeme robit něco dobré. Ty jsi kokot. A okej, pojďme domů. Čau. Karin. Kokot. Lejpa. Čau. Mám na strome, debile. Či. Hi guys, takže jsem od doma a... To bude konec tohoto našeho vlogu. To spíšeme a pojďme si spať. Oh, oh no.